Drink máme, vole, nic nám nevíme. Dřeme jako prasata. Na ten Vášo, ty seš to rychlej, ty vole, než já, vole. Čau. Ty vole, dřeme jako do bici, ty vole. Je chvilka odpočinku, ty vole, unaveně. Teď jsem si sedl, ty vole. Unaveně, nalil jsem si drink, ty vole, takže na zdraví. Ty jo, čekám, dal jsem restartovat server. Čekám, až se mi to připojí, no. Takže musíme chvíli počkat, on než se to načte. Co tady máme za to? Můžeme se tady podívat zatím, vole. Jo. Já jsem omylem koupil 8R, tak jsem to prodal, koupil jsem 7R, ale ty už asi stejně hrát nebudeš, vole. Tady to jsem koupil. Ty vole, musím lépe odníš matce telefonu. Mně to furt nefunguje, tak to máš blbý, že ti to furt nefunguje, to je divný, ale tak to jako vole, nic nenaděláme jako. A už to je, paráda. S tím já ti neporodím vole. Je to divný, že ti to nefunguje no. Tak ten klient je nějaký vole divnej. Ty vole tady chčije, ty vole. Venku chčije, ve hře chčije.
To je zase den, ty vole. Počkej, kde ten? Tady jsem dal botík, botovi vole tohle. No, světla vole. Ještě tohle pole bych chtěl vole. Tady udělám lajničku kolem a pak tam dám bota, vole. Protože když tam neudělá člověk lajnu, vole, tak ten bot přejede do toho druhého pole, vole. To se mi stalo na tom druhém poli a to je hrozný voser. A Aleš tu není, že bych mu zadal práci, vole, aby mi to, vole, mi to. Takže musím hold. Pak budu sbírat kamení. Nazdar, Michale. Michale, včera ten fotbal to byla hrozná bída, ty vole. Jsme hráli hroznou sračku, já jsem teda hrál taky sračku. Ty jsi dal aspoň nějaký gól, ty vole, ale já jsem hrál úplně totální sračku. No a Tomáš, vole, taky na tom nebyl, vole. On byl nějaký vypsychlej zase, vole. Asi dostal nějaký, dostal čočku zase, vole. Proto šel asi telefonovat starý, vole, on ho asi furt uhání, vole, víš co, a nepak ne to, ty vole, pak na to nesmluví, vole. Že pre, já jsem čekal, že dostanu PlayStation 5 vodí a ona by koupila hadry na sebe. A do prdala, ty vole. Jak jsem se mu úplně vysmál, ty vole. Ty vole. A bude to horší a horší, ty vole. No naštěstí je to poslední ročník, takže pak už bude jenom futko verze, bo. A to bude tak za 4 000 a to si nikdo nekoupí, bo. Já teda určitě ne. Bo. Já jsem si ten v tu FIFU koupil jenom kvůli tý dýmovce, bo. Protože jsem ve trojce a víc už to, vole, nedám. Tam jsou tak dobrý lidi, vole, tak dobrý hráči. No, tak jsme 6, máme 2 prohry, no. Tak uvidíme v pondělí, jakou bude mít Tomáš náladu, vole. Jako on, když má dobrou náladu, tak hrajeme dobře, no. Ale, vole, když má, vole, ještě nějaký, vole, skleslej na mysli, vole, tak nám to nejde pak. A taky jsme narazili, vole, na dobrý týmy, vole. To se jako nemůže, jako, na mě zlobit. Ale když hraješ proti týmu, který prohrá, hrál 11 utkání a jednou prohrál, vole, tak jako to. A tam ty vyhráli 16 utkání a prohráli jednou, vole, tak jako. A hlavně, ty vole, my jsme hráli proti hráčům, kteří měli toho hráče na 89-90, vole, to prostě je znát, vole. Ten ti prostě promění každou šanci, ty vole, to je prostě prdel. Tak dám botíkovi tady zadat úkol, aby mi to tady dojel. Má co dělat, vole. Váša ten, tu není, vole, Aleš. Kdybych mu zadal práci, vole, aby to tady. Doufám, že mu nedojde nafta, vole, kokotovi. Tak a my se jdeme věnovat čemu? My se jdeme věnovat. Tohle pole mám zasazený.
Pšenici jsem zasadil, za tajista jsem taky zasadil. Čtyřka, vole. Čtyřka, vole, jak vypadá čtyřka, jen se pojat na čtyřku. Vezmeme to zkrátku. Na strom budu muset taky dát do prdele. Na pole je zasazený. Řízám. Já ty vole, tady jsou ještě ty kamery. Tohle je zasazený, ale to nevadí. Tady, tohle to bude chtít taky vole. No, no, taky vole. Takže já to vidím, hoši. Že jedeme pro sběrač kamenů a jdem si to tady uklidit. Kameny, vole, to jsme toho nezbírali, tak aspoň nějaký budou. Je to ten traktor, co máš ty, ne? V práci, tenhle ten. Vášo. Je to on, to 7R-ka, ne? A tohle je generace 2. Máš 7R-ko, ne? Vidíte, jak mi to krásně sluší? Mám ještě respirátor na ksichtě, ještě jsem mu nesundal. To bude vypadat. A gumový rukavice, vole. A holinky, vole. Ale proč mám zrzavou hlavu, to nevím. Jsem, když mám, vole, šediny. Kam jedu. Drzavá hlava, vole. On mi, Váša mi neodpověděl, vole. Já myslím, že to je on. Je to 7R-ko, já myslím, že máš tuhle verzi, vole. To je generace 2. Možná, že má jiný, jo, to je jedno už. 7R jako, no to není 7R jako 7R. Ale jak to, jak tý kabině, vole, že jedeš a ona se ta navigace ani nehne, že tam je jenom jako textura, vole. Jde něco? Tam, nejde nic, vole, lidi jsou doma, hele, tamhle jde. A on nemá puštěný ty vole světla, vole, čurá. Nějako dešti, vole, nemají puštěný světlo, jo, to jsou čuráci. To jo, no, to je taky na hovno, vole. A jo, tak je, to je taková odpočinková hra, vole, víš co, to je prostě do pohody, vole. To je prostě, já to hraju, protože pro mě je to odpočinek, já u toho chlastám teďka drink. A... Měl jsem na výběr, mohl jsem si jít lehnout a vysrat se na všechno. A nebo že říkám, tak to zapnu, vole, teď, vole, už je to jedno. Venku je stejně hnusně. Pokec, vole, no ale jenom z pokoje, já nebudu v kuchyni, vole. Jedině. Ale tak můžeš kecat takhle, vole, já mu to můžu hrát, vole. Jako. To je pro mě lepší, vole. Se aspoň něco děje, ty vole. Že to asi taky můžu ubalit u toho, to jako. To mě neomezuje, vole. Jo, co jsem si to chtěl půjčit, vole.
Sekačku ne, vole. Tohle, vole. Tyhle, kde to zase, já tady sběrač kamenů, tohle. Tenhle ten je 5,5 metru, tenhle jsem si chtěl koupit. Učit pro nájem. Ne za pary, ty vole, tamhle je za pary. Takže tak jako do pohody, no. Máša, co děláš, vole? Budíš se. Ty už jsi doma, jo, ty vole, ty končíš nějak brzo na pátek. Dej přednost výzdě, vole. Něco, tady nějaký týpek spěchá, vole, za manželkou. Takže by se zastavil, vole. Ty pičo, vole. Oh. Ten se tam, vole. What the fuck, ty vole. Co to bylo? Ten se tam zevil, ty vole. Dopravní nehoda, tak to se píšeme, ty. Hezký, vole, jak se ty stěrače, ale je škoda, že se ty stěrače nedá pouštět manuál, vole. Teda na kompu jsem na to, na PlayStationu jsem na to nepřišel, no. Si nedokážu přece, kde bych tady měl ještě volant, ty vole, to už bych musel spát na skříni asi. Ale jako volant bych si koupil, ale to bych musel hrát pak nějaký auta, nebo takový to, jak se tam jezdí s tím nákladňákem, převážej si ty, vole, ty mise, jak se dělají, převážej různé věci, vole. To je dobrá hra, to se mi líbilo celkem. To ten je zbedník, vole. Jezdí, vole. Vypadá to, že jezdí, vole. Jo, jezdí. Až ten bude jezdit do té doby, než mu dojde nafta, já se tam budu podívat. Jestli to dělá líp než Aleš, vole. Vypadá to, že to dělá líp než Aleš. Já si to odpojím a jdu se tam za ním podívat. Dobře,
sice stojí strašný peníze, ale jede dobře. Tak, vole. Já, dobrý. Akurát vole mě tam vidí, vole. Já nevidím, se otáčí nám, ale. Mrknem se, jak to tady vypadá. Jo. Tohle, 40 zeměška, tyhle, tam bude kamení. A na 2,20 tam bude taky kamení. Ale na 2,20 musím sebrat tu, vole. Já ho pošlu na 4. Potom a zatím si tady sleveru kamení. To je zpátečku, vole. Takže do pohody, vole. Dneska je pátek, vole, dneska už, vole, nepremávám. Já si totiž myslím, já něco zkusím. No jasně, vole, tady tím to jde taky, vole, kurva. To. Tak to nebudu potřebovat, vole. Ty to můžu sebrat pak tímhle, vole. No, tak to já ho můžu propustit, vole. To já ho můžu propustit. A ušetřím. Já ho můžu propustit. Tak to je dobrý. Tak to já ho můžu propustit, protože asi to tady můžu vyfrkat sám. Někdo by se někdo hlásil a chtěl mi pomoct se sběrem kamenů, jste vítáni. To tady vypadá, vole. Jo, tady to můžu otočit. Že to jsem vzal až tamhle. Tak to je dobrý, ty.
Tak budeme sbírat kamínky, no, tak. Ale člověk, ty vole, jak je čím dál tím starší, ty vole, tak ty týdny jsou horší a horší. Čau, Komodore. Tak já naštěstí mám už kvařeno, vole, jako dost věcí, jako by to, takže já nemusím spěchat, což je dobrý. Což je prostě pro mě úplně ideální to, vole. Ideální, vole, pohoda. A tady s tím to jede celkem rychle, vole. Mohl bych si půjčit ještě jeden a dát to Bigošovi. Kdyby tady byl Aleš, vole, tak ty vole, já se tady něco vynechám. To jsem nějakou část vynechal, to se mi nelíbí. Kdyby to byl Aleš, vole, tak mu dá, no, tak by mohl vybírat kameny, vole, kamení.
To bude pohoda, vole. Tamhle to pole je za to, jo, za hranice. Tady do pohodičky. Ty vole. Jedu vole jak Mentos, vole, kurva. Mentos a nápad je tu, ty vole. Já jsem to taky vynechal, ty vole. Jedno. Jo, shit, ty vole, takže to vidím, vole, na pěknou chvíli, ty vole, že tady budu bírat kamení, vole, kamení. Točíme a jedeme nahoru. Taky sbíráš kamení, vole, komodore. Nebo na to dlabeš a máš to vypnutý. Budu plnej, ty vole. Zajel, ty vole. Tak. Tohle to mám rád, vole, to je zvuk. Jedem. Štáhnem to dolů. Thank you.
To bych chtěl domů, vole, tohle. Tím bych jezdil, vole, nakupovat. Přijel bych na parkoviště, tam by nebylo místo, tak bych, vole, zařadil, vole. Chtěl bych tomu trošku napít, vole, a postavil bych se na první dvě auta, které by tam stály. Hele, botičku ti na to nedaj. Že na to botička není, vole. Neodtáhnou ti to, protože na to není odtahová služba. Prostě ideální stroj, ty vole. Sice to bude trošku asi žrát, ale... Ale zase do ty lžíce, vole, se vejde tolik, vole, takovýho nákupu, ty vole, že nepotřebuješ nic. Ty pičo, vole, teď jsem to přejel, vole, to jsem do prda. Au. Vykopíme přímo do toho, vole, to nemusíme. Jsme žádný vohyhuláci, takže to vykopíme přímo do toho. Cítneme to, necháme to jenom na majákách. Aby jsme to věděli, vole, protože jsme, vole, inteligentní lidi, žádný hovada. Se tady musíme podívat, co jsme vynechali, vole, zase. Nějaký bazmech. No, ale dáš dolů, ty. A jedeme nahoru. Ten pětek pak o to. Proč jedu zase tam, kde jsem jel, vole? Tady jsem to, vole, nedal, tak já to otočím. Tady byl ještě kamínek, no, tady někde jsem ho viděl. Takže jedeme nahoru zase. Ale já musím ze zdola do píči. Jo, jo, ty vole. Jo, hoši, ty vole. Sběr kamenů to není jenom pro každý, to není pro každýho, vole. To se holk musí umět. Ten nějaký kamen vynechal, vole.
To je takový vysavač, vole. To je jako dobrý vysavač. Vášo, seš tu? Nebo jsi někam utekl? Ona si hraje. A nebo spí. To je kouku mu dorol. Ten buď spí, anebo spí. Tam spodem to tady vyžili, nula. Nula. Ty vole, to je počasí, hoši, ty vole, to bych byl. Vynechal jeden ten ten.
Pohodička jazz, ty. Tudu, ty vole, Bampé ti nedal, Michale, vole, nějakou penaltu jsem čet, vole. A nějakou tutovou šanci, to je taky dřevák, vole. Je to ještě ten váš, nebo není? Nějaký kámen, vole, plnej. Jaká šance čeho? Jo, to ten nedával góla, no, vole, Bampé to nějak, no, ten to nějak zazděl, vole.
brzdí, ty vole. Týma, vole. Přestoupil jsem, vole. Dělal jsem velkolepý přestup. Přestoupil jsem Johna Deera do Ketu. Ty vole, tamhle. Kdo koho? To nekoupí. Neymar nebo Messi. Myslíš jako to Paris Saint-Germain? Tak Messi je zraněný nějakej, ne, vole. Tak tam jsou určený hráči na penalty, takže vole, jako... Tam jako to má jasně daný, vole. To je jako u nás, vole. To je jako u nás v týmu. Tam máme jedinýho bose, vole, a to je Tomáš. Já jsem tam takový běhavý čičmunda, vole. Takový, taková, na takovou práci pro všechno, vole. Běhat, vole, bránit, rozdávat balony, ty vole, kopat rohy. Prostě, vole. Ještě koukat, kde se kdo pohybuje, vole, abych říkal, komu se má přihrát, vole. Nevím, co by si ten Tomáš beze mě počal. Že on je takovej, vole, zase, že když se prohraje, vole, tak dvakrát, třikrát, tak ho to přestane bavit, no. To je prostě, vole... Pak mu do toho ještě zavolá stará, vole, že chce, vole, aby šel koupit nákup a pak už je úplně v prdele, vole. Já mám nějak...
nějaký kámen. Ne, to je nějaký kamínek, skurvený. Tady vole, hraňku nevím. Taky vám nevím. A tamhle ještě. Někde. Mám mít tohle první pole. Tady. A je to prostě nevím. Tak je tamhle kámen. To víš, já to musím mít vyžehlený, vole, jinak to jako nejde. Co ten, je tady ten Báša, vole, kurva, nebo není, vole? To mě se zase, vole, seknul noťas, ty vole, do píči. Slyšíte mě? Se mi seknul noťas, vole. Jo, seknul, protože tam nebíží ani stream. A to jsou ty disky, vole, starý, vole. A už to jde. No, nechce se tomu moc teda, ty vole. No. Jo, dobrý, ne, protože se mi seknul noťas, vole, tak proto se ptám. Já, ty vole, a už to si zase se to nějak uvolnilo. On se tam asi dělal antivirus, dobrý. Takže tohle pole bychom měli. Takže to odfrčíme tamhle a to zatím. Dneska to není Aleš, ty vole. Je, hele, vole, Aleš, ty vole. On tu není Aleš, je, hele, Aleš, ty vole. Nazdar, Aleši. No já bych tě rád napsal, ale já mám seklý noťas, vole, takže. Musíš chvíli počkat. Až se noťas odsekne. Aha, vole. To je tohle, vole. To je taky nějaký divoký, ty vole.
nedivoký to. To je jedno. Kurva, já čumím do toho chatu, vole, a jedu úplně mimo. Oh. Ty vole. A ono to nezbírá kamení? Či to nezbírá kamení? Dělá to všechno možný, vole. Tam bude. No, jestli chceš, tak si můžeš vybrat, vole. Buď budeš sbírat kameny, vole, anebo budeš, vole, to podrývat. To je asi jedno. Jak chceš. Podrývat, jo. No dobře, tak počkej. Ty vole, jaký tam heslo. Tak já ti napíšu do zprávy heslo, jo. Aleši. Jo? Zatím se podívej, jestli máš stažený všechny módy.
Ty vole, ale mě ten noťas fakt blbne, vole. Prostě zaseklý, vole. To se mi hodí, že chceš podrývat, protože to je, vole, ten... Já budu sbírat za tebou kamení. Ale, vole, počkej, já to musím restartovat, vole, ten noťas, protože, vole, já v tom chatu nevidím nic. Dobrý. To je paráda. Tak já si dám, já ti pošlu heslo do zprávy, jo. Heslo na server ti pošlu. Počkej. Než se stačím přihlásit. Protože ty vole, ten noťas mi fakt hodná. Tam jede taky, no to nedám. Má hroznou prodlevu, bylo se tam... Něco asi... Vidíte mě? Slyšíte mě? To dá. Tak, heslo ti pošlu. Nezdílejte heslo ani osobní informace, posílám ti heslo. Tak, heslo jsem ti poslal, máš to ve zprávě na Twitchi, Aleši. Heslo na server. Tak a já dojedu pro ten podrejváku. Zatím. Hodím ti to na pole. A já tam budu sbírat kamení a ty budeš podrejvat. To jsem ten podrejvák nemusel, vole, to. Budu ti v patách, vole. Budu na tebe číhat. Hele, máme do pici. Pěkně jsem to tam vohnul, co hoši? Žádný se není s tím, proč to mám, vole?
si tady pak muset za chvíli rozsvítit. Ty vole, já to prasím 70 v kopci, ty vole. Sedmdesát jedna hodin má ten traktor. Ty vole, jsem trefil značku. A bez blinkerů, vole, pojď. Tak, musíme si tady půjčit zase podrývák, vole. Podrývák, vole, podrývák. A to nemáme, to, vole, 150, ne? A to jsou nějaký... Tohle jsem nechtěl, já jsem chtěl, vole... Kultivátor, ale, vole, tvrdý. Měl jsem který, tohle 5 metrů, 8 metrů, 6 metrů. 5, 7, 6 metrů. Tenhle jsem měl. Tenhle. To utáhnu. Do Valtry. Od toho hodin 20. Ale já na ně nemám prachy, vole, tak jako mám na něj prachy, ale až budu mít na to prachy, vole, takže jako Může být 100 hodin, nebo 200 hodin, 150, 200 hodin, nebo 300 hodin, uvidíme, no. Chtěl bych to stihnout ještě v tomhletom tisíciletí, vole. Walter. Až budu na smrtelný posteli, vole, tak budu Walter. Jako GCBčko není špatný, vole, to je jako do pohody, vole. Vyzkoušíme, mi jde o to, jestli se to utáhne, vole. Mně nejde o resetovat mody, jak to mám udělat? Jak resetovat? Tak musíš ten mod odinstalovat a nainstalovat ten novější. Tu novější verzi, protože máš starou verzi, tak když to nejde přeinstalovat na novější, tak musíš odinstalovat ten mod a nainstalovat tu novější verzi. Přímo z toho serveru. Váša, what the fuck. No tak ten mod odinstaluj, co máš, a nainstaluj si ten novější, že jo? Protože ty ho přeinstalováváš na novější verzi, ale aby ho na... Ne, ne, že ho instaluje, jakoby přeinstalováváš ho na novější verzi, tak musíš udělat to, že odinstaluješ, že ten mod mít vůbec nebudeš a pak se ho stáhneš, jakoby.
Jo, jede to pěkně. Pěkně to jede. To vášo, pěkně to jede. Odzkoušeno. Já kvůli tobě nebudu... Ne. My jsme měli jenom sečku, vole. My jsme neměli kultivátor. Jenom sečku. Sečku jsme měli, kultivátor jsme neměli, vole. Ten jsme měli na tý... Na verzi, vole, 1.1.0.0, vole. Ale na verzi 1.0.1 nebo 1.1 už jsem tam ten kultivátor neto, ty myslíš který? Který kultivátor? Tenhle ten úplně vzadu? Tenhle ten? Tenhle ten modrej? No tenhle je modrej, vole. Jiný kultivátor v modech nemám, vole. Tady mám pak ještě turbo. V modu. A ten je, to je tenhle, ten je červený, vole. To má 7, má 8 metrů, vole. Ale jinak, jinak jsme měli, myslím, tenhle, vole. No to je tenhle. Jo, já jsem ho vrátil, no. Já jsem si totiž bláhově myslel, že to můžu udělat tím sběračem, vole, ale na to jak se, jakž tak nejede. Bo. Jsem se projel, vole. No, to nevadí. Hele, já si tady zapnu, já si zatáhnu žaluzi a zapnu si světlo, vole, protože nejsem vidět. Tak je to lepší, malinko, vole, zatáhneme tady žaluzie. Je to lepší, ne? Já nechci zase, aby mi svítilo sluníčko, vole, světlo do toho. Tak je tam tenhle, vole, já počkám teda, co ten Aleš, vole, teda, jako. Jsem zjistil, že tady tím... Jako, já to můžu jezdit takhle, vole, to je sice hezký. Ale ono to nezbírá kameny pak, vole. No, to je takový na hovno, vole. Ono to totiž nezbírá pak ty kameny, vole. Takže, vole, mě nic jiného nezbývá, vole, než... Prostě, vole, jezdí dokola jako kokot. Tady ten kousek, to já vyzbírám. Než se, vole, jestli se Aleš teda, vole, vůbec připojí, vole, víš, jak to tam. Má sice nový počítač, ale známe to, vole. To ty nový počítače, vole, te, ty stávkujou, no. Ty stávkujou, no. A když tak si tam pustím bota, vole, když se Aleš, vole, který je sice zadarmo, vole, nepřipojí, jako.
co vynechal do prdele. Jo, no, hele, mně je to jedno, já budu hrát tak do půl desátý, vole, takže je 5 hodin. Jako, když se bude chtít připojit, vole, ve 8, tak to ještě pochopím, vole. Když to teda, budu mít asi všechno, no, všechno hotový nebudu mít, vole. Ale ty základní práce budu mít hotový snad a... Počkám půl hodiny a když se ti to nepovede, tak si tam dám bota, vole, no. Johnnyho bota. Protože za chvíli si dojedu sám sebe, vole. Jo, Aleši, musíš věřit. Musíš si věřit. Jinak nejde. Ty vole, a pak válcovat, vole. To bude taky velký peklo, ty vole. Až se zase, tak se bude muset... Zase a zasadí, tak se bude muset válcovat, vole. A to je ta úplně nejbrutálnější práce, kterou já úplně vůbec nemusím. To válcování. Všechno snesu, akorát to válcování mi přijde takový... Jako mohl bych si to vypnout, no, ale to by bylo takový jako boser. Doufej, no tak jako buď přijdeš nebo nepřijdeš, co já mám s tebou dělat, vole. Já jsem plnej, vole. Nemám, vole, nemám. Lízu. To je ketík, ale, vole, to není líza, tohle, vole. Oni neměli licenci, já jsem o tom čet, oni neměli licenci na keta, tak to dali jako lizarda, vole, čuráci. Přitom je to ket, vole. A jako mě se ta hra líbí, protože je to prdel. Je to taková pohoda, člověk u toho může kecat, vole, chlastat, hulit, dělat si prdel z Michala, vole. Je to takový ideální, vole, ideální hra, vole. Kdybych hrál fotbal, tak si z něj prdel dělat nemůžu, vole. Protože to by byl nasranej. Jsi tu, Michale?
už je to těžký, ty vole, 60%. A to je dobře, ty vole. Tam to víc dál nebudu. Máš nainstalované ještě farming? Nebo jsi to odinstaloval už? Mě by zajímalo, jestli se připojíš na ten server, vole. Jenom tak jako test... Že bys to zkusil se jenom připojit, vole. Jako, já tě nenutím hrát, vole. Neby mě zajímalo, jestli by se dokázal připojit, jestli by tě třeba nevykoplo. Ty mě je divný, proč vole mi Váša hlásí, že mu to furt nefunguje, vole, na crossplay. Třeba tam v nějakým tom klientovi udělali nějakou chybu, to já nevím. OK, já ti pošlu heslo, ale. Počkej. No, poslal jsem ti heslo do zprávy. Mě by zajímalo, jestli ti to půjde. Protože ty to hraješ taky na kompu a já si jdu zakouřit a pak to zkusíme, jestli to nějak funguje nebo nefunguje. To už je pauza chvíli, jo. On než ale si stáhne ty mody, to bude tak ve středu příští týden. Měli jste někdy barborku, vole? Mléčná s oříškou náplní, to je nějaký enjoy a to podle mě, vole, copyright videorky, vole. Nejde to, promiň, no tak. Já jsem si to myslel, Aleši. Hele, až ty mi teda napiš, který mody ti nejdou, jo? Hele. Možná, že budou vadný mody, vole. Když mi napíšeš, který mody nejdou. Já ještě zkusím, aby co mi zahlásí Michal. Třeba to je fakt opravdu těma dvěma modama, ale napište mi do chatu, jaký jsou to mody. Nebo jaký vám blbnou mody, napište mi to do chatu, prosím vás. Takže já nemám možnost, jak to otestovat, protože se nepřilepšuju z kompu. No tak to bude to sa... No počkej. Tak to bude modem nějakým.
Aleši! Napiš mi, který mody ti blblej, vole, dva. Nebo... ty vole... He. Pak se podíváme na mody, já jsem z toho vypadl. Jde o to, který módy. Taky mi to nefunguje, vole. No konečně, vole, takže to ne. Takže to nefunguje Vášovi, se ke mně nemůže přihlásit. Michal se ke mně nemůže přihlásit a Aleš. Takže problém je někde v těch módech, vole. Takže uvidíme, co nepotřebujeme. Lime faktory, vole. Jo, a to já bych musel ze serveru odstranit. Ty jde o to, který módy. Hele, tak to vememe úplně jednoduše, vole. Jo, zkus se podívat do... Aleši, napiš mi, který mody tě vykoply, který ti nejdou nainstalovat. Nebo který ti nešli nainstalovat, nebo přeinstalovat. Ty vole, to je taky, vole, s Alešem, vole. S ním řešit nějaký technický věci, to je, vole, jako hardcore, vole. Vášo. Vášo. Vášo, Vášo. Já přijdu a nějak to proberem. Už.
Prosím tě, vole. Ty jsi byl na mě naposled přihlášený. Doinstaloval jsi nějaký mody, vole. Počkej. Co jsme tam měli? O to jsme tam měli, to jsme tam měli, tohle jsme tam měli. Chicken, to jsme tam měli. Hobov, to můžu dát do prdele. Případně. Lime Factory můžu dát do prdele. Kotepek, ten. Agro, Sirius. Tohle jsme tam měli, Tregler. Tohle jsme tam měli, John Deere. Já jako můžu odinstalovat ještě tak nějaký mody, vole, ze serveru. Transport, tohle můžu dát pryč. AM, to... Já chci jenom... Já potřebuji vědět, který mod to dělá, nebo který... Dva mody to dělají, tohle můžu dát taky pryč. Protože vím, když jsi tady byl naposled, když jsi tady byl naposled, protože Michalovi to padá taky, vole. Takže, počkej, animal, tak tohle můžu dát taky pryč. Hele, já to stopnu, počkej, ale já stopnu na chvíli ten stream. Udělám save. A vypnu ten server a pohrabeme se v těch modech a vyházím ty mody, který, vole, který nebudu potřebovat vůbec. A pak se zkusíte lognout, jo? Tak moment, já to na chvíli stopnu. A hned jsem naspátek.